obor designér skla a porcelánu. V dnešní době se může zdát, že už je to obor nezajímavý, ale přesto si myslím, že mi to vyvrátíte. Proč je ten obor stále atraktivní a zajímavý? Vyvracet, spíš vás přesvědčím, že ne. A rozhodně jsou to dva obory, které tady prezentuje Střední umělecko-průmyslová škola v Karlových Varech. A to je obor design skla a obor design porcelánu a keramiky. Já za sklo můžu říct, že ten obor prožívá určitý těžký chvíle. Máme za sebou kdysi dávno krizi sklářství, kde padaly fabriky. Dneska musíme jako skláři přežít různé krize energetické a surovinové. Ale co se týče mladé generace, tak myslím si, že naše škola nese stejně zodpovědnost jako ostatní sklářské školy zachovat ten obor, protože věříme, že se ty technologie a inovace posunou, energie se vyřeší a v tu chvíli začne tenhle obor opět být kreativní a vynese nás na výsluní světa tak jako v 70. a 80. letech. Jak se vám daří přesvědčovat mladé lidi, aby šli studovat právě k vám na třeba obor sklář? Tak v Karlových Varech má obor sklář, rytec skla a brusit skla dlouhou tradici. Ta škola vychovávala dlouhodobě a vychovává kapacity pro sklárnu Moser a v současnosti k tomu přidáváme designéra proto, aby naši absolventi mohli se postavit na svoje nohy, postavit si svoje studio a vlastně vytvářet kreativní přístup ve skle samostatně. A to si myslím, že je modus vivendi. Proč byste mě přesvědčil o tom, jak jdu studovat na vaší školu design keramiky a porcelánu? Tak myslím si, že pořád je to ještě jako atraktivní obor a možná pro některé lidi v dnešní době, kdy to všechno spěje k nějakým technologiím a vlastně k těm počítačům, tak je to pro lidi, kteří jako mají rádi tu ruční práci a to řemeslo, tak to si myslím, že to je ideální asi. No. Studenti, kteří odejdou od vás ze školy, jaké mají uplatnění na trhu? Tak vesměs vlastně je to příprava, protože my jako na naší škole se snažíme naučit hlavně to řemeslo a to vlastně jako navazuje pak vlastně nějakým způsobem na tu tvůrčí jakoby stránku, kterou můžou rozvíjet a předpokládám hlavně na těch vysokých školách a pak teda buď teda jdou do nějakých podniků, ale většinou jako buď zakládají sami nějaké jako i studia, anebo pracují na volné noze. Štěpánko, když jste se rozhodovala, co budete dělat, proč jste si zvolila zrovna uměleckou průmyslovou školu a proč zrovna keramiku? No, tak jakoby já už to kreslení mám vlastně od malička, že mě to začalo bavit a hlavně moje prababička pracovala v porcelánce a právě dělala taky tenhle dekor, tak jsem se jako tím inspirovala a vybrala jsem si tuhle školu. Je tam trochu obava z toho, jestli vás třeba nenahradí roboti, počítače, kteří budou malovat přesněji než vy, nebojíte se toho? Ne, to se nebojím, protože já si myslím, že někteří lidi dokážou ocenit ten tah té ruky prostě, tu volnost a to ten robot podle mě ještě jen tak jako neudělá. Už máte představu, co budete dělat dál, jestli budete někam se nechat zaměstnat po škole, anebo jestli třeba zkusíte vlastní studio? No, o tom vlastním studiu, tak je to docela těžký v tomhle oboru, protože je na to hrozně moc věcí a třeba to stojí i hodně peněz. Takže to ještě nevím, ale nejvíc podobný, co tomu je, tak je třeba malba volná a to bych se chtěla zaměřit třeba na jiné vysoké školy.